Takže jedu tady se dívat na Svakyho video. Jo, dívejte, stream. Počkat, pojď tam. Co děláte tady? My prostě chceme tě zabít. Proč? Já tě nechci, on to chtěl. Já ne. Tak ty jdeš do smrti. Tak to ne, prosím. Tak to. Pam. Ono, musíme jít. Tady mě najdou. Takže ona šla tady, ne? Jdu tady. To bylo oflup. Ono.